Berich přišel na premiéru mýho filmu Svědomí. Film se mu líbil. Zejména ho zaujal herecký výkon Miloše Nedbala. Po premiéře mě Berich řekl: Krejčíku, já Nedbala znám, ale to je neuvěřitelný, co se vám s ní podařilo. No a krátce na to mě Jan Werich navrhl, abych režíroval jeho film Císařův pekař. No to byla nabídka. Rudolfinská doba, výpravná komedie, kostýmy a v hlavní role Werich. No hlavně, že mě to uchránilo od těch zhovadilých lopatáren, co na mě vydíral režisér Vávra. Tady na kampě v historickém domě modrého abe Josefa Dobrovského Jan Werich bydlel. Tady jsme s Jiřím Brdečkou a Janem Werichem připravovali scénář Císařova pekaře. Werich byl jedinečný vypravěč. Krásně vyprávěl a my jsme poslouchali. A tak ty hrůzy, co se po únoru děli kolem, sem na kampu téměř nedolehaly. Tady byla idyla. Jan Werich, kromě toho, že byl herec a hlavní představitel dvou rolí Císaře Rudolfa a pekaře Matěje, byl taky šéfem výrobní skupiny, něco jako producent. No a když jsem s Werichem producentem potřeboval něco projednat, tak byl Werich mrzutý. Producentské povinnosti ho valně nezajímaly. Říkal: Krejčíku, jsou prkotiny, na to se, víte co. To já projednám s generálním ředitelem. Generální ředitel byl bývalý úředník brněnské pojišťovny, byrokrat. Co Werich s generálním ředitelem projednal, to už jsem se nikdy nedozvěděl. Ale věci se nevyvíjely utěšeně. Já jsem si někdy s tím nevěděl rady. Werich byl velmi silná osobnost a já přece jen začínající režisér. Měl jsem jen 3 filmy za sebou. Film byl nákladný. Byly kolem toho řeči, jestli ty peníze vynaložené stojí za tu veselohru. Tak jsem bez radosti šel za generálním ředitelem a povídám: pane generální řediteli, je mi líto, ale ten projekt se neví utěšeně. Já ty věci neovládám. Já klidně budu dělat panu Werichovi asistenta nebo aranžera, ale já za to nemůžu zodpovídat. Generální ředitel se zachmuřil a pravil: pane Krejčíku, Jan Werich, když se filmuje, tak je herec. A vy jste režisér. A když on hraje, tak vy režirujete. Pane Krejčíku, je mi líto, ale vy za to zodpovídáte. Tak jsem za to zodpovídal. Werich byl noční pták. Právě se v Karlínském divadle dohrávala snad více už jak stá repríza amerického muzikálu Divotvorný hrnec. Werich tam hrál půvabnou postavičku vodníka Čochtana. No a herci po představení nejdou nikdy spát. Jan Werich rád poseděl, popovídal, něco popil. No, šel tak spát až po půlnoci. Ráno zase později vstával. No a když se filmovalo, tak jsem potřeboval Wericha v 9 hodin v ateliéru. A to byl trošku kamen úrazu. Werich byl zvyklý později vstávat, no a když měl být 9 ve studiu, tak musel nejpozději vše vstávat, odvezli ho na Barrandov, oblíkli, nalíčili, nalepili fousy. No a Werich nakonec 9 v ateliéru byl, připraven k natáčení, ale byl rozmrzelý, neměl valnou chuť žertovat. Já měl připraven záběr, složitou jízdu, a tak jsem mu to vykládal, co a jak, kde přijde, kam kamera dojede, tak a Werich nic neříkal, díval se na to, pak říkal: Krejčíku, nedalo by se to nějak jinak? Já vám: jak, pane Werichu? No já nevím, já myslím nějak jinak. A co vám na tom vadí? Krejčíku, nevím, není to blbý? Hele, promyslete to a šel do šatny chrápat. A nechal mě v tom. No já jsem tam natáčel nějaký detaily okolo, ale s Werichem se začalo natáčet až tak po obědě. No a samozřejmě tak to šlo den co den. Nakonec moc se neudělal, plán se neplnil. Werich začínal scénama Císaře. To šlo dobře, to se jí stříhalo, scény se dařily. Točili jsme scénu v koupelně, v Císařově koupelně. Werich jako vězeň Matěj vylejzal z toho vězení, dostal se do kanálu a vylejzal
té císařově koupelně. No a jak ve scénáři byla, tak vyleze, tak šlápne bez děky na mejdlo, uklouzne, vznese se do výšky až blunkne do vany. Všem ve scénáři si to tak napsal, když se to měl natočit, jak to bylo obtížnější. Werich měl 100 kilo, když by se měl vznes až blunknout, tak bylo nebezpečí, že si zláme vaz. Jak z toho? Werich dostal nápad. V koupelně byla náhodou taková kameninová váza. Tak on dostal nápad, že jak leze, tak bez děky do té vázy šlápne a nasadí si jako holinku, odskáče k vaně, sedne na vanu a tu holinku sundává a přitom se sesune, žblunkne do té vany. No tak dobře, tak Matěj les, šláp do vázy, ovšem ouraz. Ta váza na to nebyla konstruovaná, praskla. A ostrá hrana zajela Werichovi až úplně na kost. Hrůza. Krve jako z vola. Přiskočil hasič s chováčem baty. Werich ho poslal. Víte kam. No pak se Werich musel omlouvat, že když hasiče poslal někam, tak nechtěl urazit dělnickou třídu. Taková to byla doba. Natáčení se na 14 dní zastavilo. Werich si léčil zraněnou nohu a navštěvoval ho režisér Martin Fritsch. Režisér Fritsch byl jmenován ministrem jako předsedou zvláštní komise, která byla ministrem ustanovena na sledování natáčení císařova pekaře. Fritsch nepochybně nepříjemně nesl, že nebyl rovnou on požádán Janem Werichem, aby s ním natáčel tento film. On, tvůrce předválečných legendárních filmů s Boskovcem a Werichem. No, situace nebyla příznivá. 14 dní uplynulo, začalo se znova natáčet. Připravila se scéna s císařem Matějem. Náhle tam někdo přišel z produkce. Soudruzi Jan Werich a režisér Jiří Krejčík jste pozváni soudruhem ministrem na kulturní radu ve 3 odpoledne v Kolovratském paláci. Zepal, co je to na nesmysl, ve 3 odpoledne, teď musíme plnit plán. Werich říká, Krejčíku, počkejte, bo oni vědí, proč nás tam zvou. Aha. Já jsem pochopil, situace byla vážná. Řekl jsem, zhasnout, děkuju. A jeli jsme do Kolovratského paláce. Tam význačné osobnosti. Kulturní rada, filmová rada, předseda kulturní rady, hudební skladatel Václav Dobijáš, kupředu levá, zpátkyni krok, předseda filmové rady Jiří Hendrich. Mnoho řečí, mnoho úvah, mnoho pochybností. Význačné osobnosti Jan Werich, režisér Jiří Krejčík, žel nenalezli k sobě žádoucí tvůrčí vztah. Mnoho úvah. Co s tím? Asi ti dva nemůžou pracovat dál. Werich vyslovil pochybnosti, že jsem nepochopil jeho herecký styl. Uvažovali tam, čemu se směje Werich, tomu se nesměje Krejčík. Čemu se směje Krejčík, tak tomu se nesměje Werich. Ne, tohle nepůjde. Jediná možnost, že by převzal režii jiný režisér. Kdo by převzal? Kdo? No tak jedině režisér Fritsch. No, režisér Fritsch se zachmuřil, říkal soudruzi, všem to je otázka, která je takto položena. Tu jsem neočekával na tu těžkou odpověď. Já mám svůj program Psohlavci. Tady s tím jsem nepočítal. No a oni tak samozřejmě chápou, tak režisér Fritsch, tak nech to promyslí. Situace ovšem byla napjatá. V těch komunistických dělnických schůzích tam byla už podnícena taková atmosféra, že Krejčík a Werich, že to je sabotáž. Ty dva nemají kladný poměr k lidově demokratickému zřízení. Tam se ozvali dokonce hlasy, že viníci by měli být přísně potrestány, že to je nezodpovědnost. Hrozilo, že film bude zastaven a nedokončen.
jediná možnost, že Frič to převezme. No, já už, když už to bylo takhle, tak už jsem to měl dost. A neměl jsem chuť už snad jako o film zapasit, aby mě to nechali dotočit dál, tak jsem nakonec Wericha i s Fričem prosil, aby se dohodli, aby to dokončili. Už jsem opravdu toho měl dost. Uplynulo několik dní. Čekalo se, jak to dopadne. Jestli film zastavějí, nebo jestli se bude natáčet dál. Čekalo se, jak se režisér Frič rozhodne. No, pak jsem slyšel, že režisér Frič konečně odpovědně uvážil situaci. Psohlavce odložili a Frič se rozhodl, že s Werichem film dotočí. Ovšem, udělali tam změny. Císaře Rudolfa nasadili mu bílou paruku, udělali z něj takového starce, aby se odlišil od zrzavého Matěje. No a nastaly tam ještě změny. Karel Heger odmítl dál film natáčet. Převzal to Jiří Plachý. A ještě jedna změna. Já měl obsazenou do role Syra Irenu Kačírkovou. No ale to už Werich z začátku nechtěl. Fričovi se taky nelíbila, prý nemá smysl pro humor. Kačírková byla mladička, 23 letá, já myslím, velice talentovaná herečka, taky to někam dotáhla. Werich uvažoval dokonce Janu Dítětovou, to byl nesmysl, nebo Natašu Golovou. Syra nakonec hrála Golova, bylo již skoro 40, vypadala jako teta, no ale měli to. No a Heger odstoupil z filmu. Heger odmítl dále natáčet. A dostal jsem od Hegera dopis. To byla velmi zajímavá tvůrčí satisfakce, kterou se mě dostalo. Heger psal. Těšili jsme se, že budeme hrát s Werichem, individualitou, na jeho dar optimismu. Spatřovali jsme veliké plus, že budeme pracovat s vámi, se kterým máme všichni hlavní představitelé Pekaře nejlepší zkušenosti z jiných vašich filmů. Shodli jsme se na zvláštním stylu, který měl tento film mít, stylu, který předpokládal, kromě technické virtuozity, jasné porozumění vnitřnímu obsahu díla. Lituji, že nám Werich svůj umělecký záměr nerozvinul. Zkoušeli jsme často radostně a intenzivně, byly však také zkoušky, kdy jsme považovali čas na zkouškách za marný a ztracený. To bylo, když se Werichovi nechtělo zkoušet. Já vím, v době, kdy herec hledá postavu, uchyluje se někdy k improvizaci, ale to nesmí být metodou a základem práce. Improvizace na dané téma udržuje umělce v soustředěnosti, pozornosti a napětí. Dává tím dílu bezprostřednost. Uchýlí-li se herec k věčné improvizaci, nenabude nikdy umělecké suverenity a hereckého klidu. Mám dojem, že se Werichovi tato metoda při filmové práci neosvědčila. Na jeho dvojroli císaře a pekaře ztroskotala. Na císaře se hodila výborně, selhala na Matějovi. Werich se uchylil v Matějovi ke vnější charakteristice. Werich nemyslel, nejednal, necítil jako Matěj. Jsou herci, kteří začínají vnějškem a postupně se dobírají k vnitřku nitra postavy. To je riskantní přístup, který se nemusí podařit. Mám-li se vrátit k Matějovi, užil bych srovnání vaší práce a výsledku na Nedbalovi ve vašem filmu Svědomí. Nedbal je velmi dobrý herec, ale má své chyby a manýry. Vám se podařilo ve Svědomí tento nános herecké falše, vnější Nedbalovy škleby obličeje, stereotypní gesta, trhání tělem v afektu, operní chůzi odstranit. Vám se podařilo vnitřně postavit Nedbalovu figuru tak, že nebyl k poznání. Že to byl jeho nejlepší, nejčistší herecký výkon jeho filmového života. Máme Wericha rádi. Není bez chyb. Povýšili jsme si jeho chyby na přednosti, tak se mu obdivujeme jak na divadle, tak ve filmu. Vidíme-li Wericha hrát ve filmu současně dvě postavy, chtěli bychom je vidět diametrálně rozlišeny. V jedné třeba Wericha s chybami a přednostmi, ve druhé postavě Wericha jenom s přednostmi, dokonalého a očištěného. Tak jste to cítili jistě i vy. Proto jste trval při Matějovi, jak jsem v ateliéru viděl, na tom, aby se Werich zbavil svých vnějších manýr. Chůze, krčního zabarvení hlasu, intonace, zabíhající trochu do periferie. Že jste narážel u Wericha na jistý odpor,
To je samozřejmé. Herec často o svých chybách neví. Je mi líto, že jste se obou straně nedovedli přesvědčit, že vaše cesty se rozcházejí. Oba jste sledovali stejný cíl, snad rozdílnými metodami, ale cíl stejný v jeho upřímném, umělecky vrcholném zaměření. Praha, 8. února 1951, se srdečným pozdravem Heger. Za 10 let se mi dostalo další satisfakce. Italské prázdniny, Jan Werich. Sešli jsme se s Werichem na filmovém festivalu v Benátkách. No, na starou trpkost se zapomnělo. Měl jsem s sebou Rolleiflex a nafotografoval jsem tenkrát Wericha v moři na Piazza San Marco. A knížka vyšla, jeho vzpomínky, a Werich mi tu knížku daroval a napsal mi tam věnování. Jiří Krejčíkovi. To byla chyba tenkrát, ale osud též. A tu je každé by zbytečné honit. Ale já vás měl vždycky rád, protože máte něco, co je u nás vzácné. Osobnost a umíte. Váš Jan V. To byla satisfakce, ale zkušenost na celý život.